dnešnímu výkonu, dámy. To je druhé. Teď byli jste na bedně, já vám koupím flašku zítra, jo? Jak to tady hodnotí naše košařka? Určitě dobře. A Bčkařka, jaký na to má názor? Pravá proudařka? Ne, dobrý. Strojnice, kterou bohužel není extrémně vidět. A naše nalévačka, jak to hodnotí? A Haribo. A náš manažer? Nic moc, čekali jsme čas 16:50. Haribo to hodnotí velmi dobře, úplně úžasně. Palec hore a 10. A já jako rozdělovač bohužel za kamerou to hodnotím, že jsem to krásně zdramatizovala. Tak se nám plní naše Bčkařka k dnešnímu útoku. Ale popište situaci. Krásné až na můj výkon. A košařka? Naše pravá proudařka, která právě doplňuje kalorie jabkem. No tak, ta se skryla jako gejša. Ano, tady máme náš krásný dog, který bude, doufáme, velmi dobrý. Co k tomu říká náš manažer? Bez komentáře? Ničím se najít nebudu. Dobře. A naše nalévačka? Dobré. A strojnice, která asi spí? Ona už Takže dnešní útok můžeme zhodnotit, jak? A jsme tu opět u našeho hasičského víkendníku. Dneska po útoku z Velkého Ořechova. Dámy, jak to hodnotíte? Tady košařka? Bčkařka? Tak určitě dobře. Náš manažer alias momentálně řidič. Nemám moc slov. No comment, dobře. A tam vzadu zabereme naši pravou proudařku. Byl to úspěšný víkend. Strojnice, vykukni! Já jsem ti nemám ještě jít na úspěšný víkend. A naše savičářka? Nic moc, voda, ale teda takovou 8 mohlo to být lepší, že? Ale to není Bčka. Sedlině Bčka. Mně taky ne, Bčko na rozdělovači vůbec ne. Nechtičky. Já jsem dokázala na 20. Nebyla tě rozum. To balíš. Takže dneska... Takže dnešní útok hodnotíme jak? A na raz, 2, 3. Dobře! Škola života, farma silných osobností, divné jak divnota, soustředky směšnosti, žáby na myši, tady a si plátu, hácem nejvyšší, s úsměvem kouká na to, akademická, dáš místy je komická a místy dělá, prázdný nádoby, zkouškový období, už ani nevyloučíš, oceňujem pracovitost, vždycky pomůžeme rádi, jen pořád není to dost, není